Já už fakt nevím, co dělat, můj život je jak špatně natočený film. Chci něco kreativního a dobrý kolektiv a taky bych rád cestoval. Už jsme zkusili lecos. Ale ještě je tu poslední možnost. Famo v písku. Ta jediná v tobě probudí talent. Stop! Přátelé, všechno je to krásný, ale chce to víc písku!